Zápas Litoměřice bude hodnotit i Juraj Bezuch, autor dvou asistencí. Takže Juraj, jaký to byl zápas s Litoměřicemi? Tak v prvom rade musím pochvalit těch lidí, co přišli dneska na stadion. Výborná atmosféra. To je šestý hráč na tom ledě, keď přijde plný stadion fandit a pozbudovat celý zápas. Takže určitě nám to pomohlo, dodalo takovou sebadůvěru. A myslím si, že jsme do toho play-off vstupili výborně. A teď k tomu samotnému zápasu. Litoměřice do toho vlítli po hlavě. Vedli dokonce 1-0. Určitě ano, věděli jsme, že to nebude lehké. Mají tam velmi šikovných, rychlých hráčů, čo aj dokázali střelit první gól, ale ako jsem povedal, dá se povedať, že jsme odvedli výbornou robotu směrem dozadu. Dokázali jsme si vytvořit veľa šancí, čo jsme premenili. A dovolím si tvrdit, že počas celého zápasu jsme mali ten výsledek na vlastní straně. Teď pojďme k tvým krátkým bodům, respektive asistencím. Ta první přihrávka byla vlastně na gól Honzy Holého a pak si asistoval už čtvrtého gólu Adama Zemana. Tak ano, už ako se Adam stavil na to buli, tak jsem len tak povedal Holasovi, nech dává pozor, nech je připravený, že člověk náhodou Adam vyhrá buli po dlouhém čase a jsem rád, že vyhrál a to, co jsme se dohovorili, vlastně vyšlo a Holas se tam přestřelil krásně a byl to první gól a ta druhá akcia. Dostal jsem od Hlasa v hluchom priestore a nebylo komu prihrať, tak jsem to zavezl do útočného pásma. Boli tam traja superoví hráči a skúsil jsem spraviť protismernú a nájsť někoho v druhej vlne. Bol tam opäť Hlas pripravený a nádherně to spravil, našiel Adama v podstatě do prázdnej brány, takže pekná akcia. Teď vlastně jenom se pořádně dobře vyspat, zítra ráno trošku rozbruslení a zase večer stejný soupeř. Ale ano, toto play-off je v tom náročné, že se vlastně hrajú dva zápasy za dva dní, ale každý super to má rovnaké, každý tým to má rovnaké, treba dobre zregenerovať, každý si urobiť svoje, dneska ráno pokurčulovať a večer si ísť pre druhé víťazstvo. Dobrá, díky moc.